Na Polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj robu, chystej zapisník, či si pažravy a nebo labužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tkyňu. A tož dobrý den, přeju všem milovníkům moravskoslezského jídla. Dobrý den, v naší gastroshow, jak šmakuje Moravskoslezsko, vám postupně vaříme všechna jídla z této unikátní kuchařky. A dneska vám uvaříme hrstkovou polévku Co dům dal a jako sladkou tečku se vrátím do dětství a uděláme si krupicový nákyp s jabkama ze zahrádky jak z rája. Takže masa se tentokrát nedočkáte, ale nelitujte, určitě si pošmáknete. Však sladké léčí nervy, ne? Tož pojďme na to. Pojďme. Dva osvědčení kuchaři ve službách televize Polar, Mirek Horák a Tomáš Smoček, si tentokrát vybrali ze soutěže Jak šmakuje Moravskoslezsko recepty 2. Hrstkovou polévku od Anny Koláčkové a krupicový nákyp od Aleny Kašpárkové. Přejeme vám příjemnou zábavu a dobrou chuť. Takže jdem na tu hrstkovou polévku, ne? Takže hrst hrachu, hrst fazolí, hrst čočky, hrst krup, kdo jí kroupí, není hloupý. Kořenová zelenina, nesmí chybět petržel, aby dlouho vydržel. Máme ho tak veliký, že jsme ho táhli s babičkou, ze psem, z kočkou a i z tetičkou. Potom tam máme sádlo, hladkou mouku, zase přeset, litr vody, sůl, cibule, majoránka, mletý pepř, tam potom struhnem z mlínku, čerstvý. A potom ten druhý recept. Ještě bych teda chtěl říct tomu prvnímu, že je potřeba pustit klimu a otevřít okna, protože ty luštěniny jsou zázračné v mnoha a v mnoha nejen vitamínech, ale také ty děje potom. Takže otevřít okna a větrat. Krupicový nákyp, ingredience. Litr mléka, hrnek hrubé krupice, špetka soli, špetka cukru, máslo, jabka, skořica, vanilkový cukr. Řekni číslo do dvou. Dva. Jeden, dva. Zase strůha. Takže jdeme na to bezmasé jídelko. Hrstková polévka. Hrach. Fazole. Čočka. To budou dělobuchy. Kroupy. Tak, prošmrcni to. Tak, šupnu si to. Šupni to tam a strouhni si trochu té kořenovky ještě. Ať máme. Tak. Vždycky dávám té zeleniny až ze začátku, ona se tam rozvaří. Už tomu udává šmak, udává tomu výbornou chuť. A ta polévka je o něčem jiném, když už ta zeleninka je tam od začátku. A potom samozřejmě, jak budeme dohušťovat, uvidíme podle toho, jak se nám ty ingredience, jednotlivé ty složky rozvaří, tak podle toho, jestli vůbec ji budeme dohušťovat, anebo jestli ji už necháme jenom s tou porušenou zeleninkou. Teďka se vrháme do druhého jídla. Já vždycky doporučuji krupicu předem namočit, protože je potom v těch ústech hladší, chová se jinak, je ta struktura, textura té krupice daleko kouzelnější a potom, když ji budeme zapékat v té misce, tak je důležité, aby ta krupice byla opravdu namočená. Trošku soli vždycky přidávám a potom už tam přijde samozřejmě cukr. Já si vemu trošku másla a ručo vymastím tu, máme tady nádhernou krásnou formu bábovkovou, tak si vymastím tu formičku. Výhoda ještě tohoto pokrmu je, že ho můžete jíst zastudená, zateplá, zavlažná, každému se zavděčíte. Nesmíte zapomenout míchar, aby se to nepřipálilo. No, tož to je úděl krupice. Míšat, míšat, míšat. Jinak by z toho nebylo hrnečku vař, ale jak z 8. patra černé uhlé. Tak by to katastroficky dopadlo. Takže já jsem ready a ty bys mohl, já ti to promíchnu a když jsi to vybral to škrábání, zase ty jabka, když si to furt vybírá, furt to na něho padá, tak to strůhne.
Doporučuji vždycky do toho sladkokyselé jabka. Výborné jsou koženky. Když si děláte tento pokrm v zimě, tak ty koženky, ony dochází a jak se nastrouhají a když je dáte potom na vysokou teplotu, tak ony v tom pokrmu trochu skaramelizujou. Hodí tam takovou fantastickou barvu, takže je ten pokrm krásný i na řezu a může se podávat i na desert nastudený jako sladká tečka za delší menu. Je to fakt výborné jídlo. A v té hrstkové kombinaci, která toho strávníka zasytí, pokud se rozhodnete tuto variantu podle nás vařit, tak je to ta sladká tečka podávaná jako hlavní pokrm a potom vám ukážu, jakou vychytávku na něho dávám. Je to skvělé zdravé jídlo. Takže krupička nám krásně houstne. Vymazlená. Tak, už nám probublává. Já to trošku snížím. Tak, dobré, stačí, pojď si k tomu. Na tom jsme všetci vyrůstali, tak se nám zase vrátí ty chutě z toho mládí. Mety a krupica, když ji podáte dětem, tak nikdy neuděláte špatně. A když jim to nazdobíte do smajlíka, anebo jim to přelijete čokoládou, pravou čokoládou, tak jim vždycky uděláte radost. Rozhodně lepší jídlo, než něco vysmaženého v nějakém rychlém občerstvení anebo nějaké tyčinky, které leží 2 roky v regálech. Takže Tome, já si myslím, že je to super, jo, a já to tam krásně zarovnám. Už bych to lizoval. Ta chuťová paměť v tom člověkovi je zakódovaná, protože jak to tam dávám, tak si vždycky vzpomenu na ten lem babičiny zástěry. Jak to vařívala, jak vždycky ona říkala pesrovala, ona byla gurmetka veliká. Takže krásně tam naskládáme ty jablíčka. A teď v půlce to protřeptou s kořicou a tím vanilkovým cukrem. Tak, toho cukru bych se nebál. Když je lusk doma vanilkový, tak bych se nebál ani ten lusk, když jak ho máte vybraný, tak bych se ani nebál ho tam položit anebo ho tam nalámat. Ale já ho dávám v celku, on provoní celou tu formu a potom jde jednoduše vytáhnout. Vymazlené. Tak. Poklepu. A když to chcete provonět, tak já tam vždycky ještě odseknu ty stopky a položím tam ještě ty jablíčka, co nám zůstaly. Jablíčka, jestli jste si všimli, jsme zásadně nestrouhali z té slupky, protože je to nesmírně zdravé dostat tu slupku do těch střev, je to fantastická vláknina. A když děti učíte na jablíčka, tak jim to nikdy nesundávejte a vždycky jim to nastrouhejte, anebo jim to zapečte i do župánku nebo jakoliv, nechávejte šlupku. Krásná, výborná vláknina. Takže jdeme péct na 180. Tome, fič. Polévka nám po celé ploše vře, takže přidáme jížku. Pěkně si ji rozmícháme v té polévečce, aby jsme viděli, jakou máme hustotu, aby jsme to nepřetlačili, aby nebyla hodně hustá. Strouhneme trochu černého pepře. Krásně probublává. Kořenové zeleniny přidáme ještě trošičku. Tak, máme jemně nastrouhanou. Takže... Ano. Teď to lehce provaříme a je hotovo. Můžeme polévečku servírovat. Já, jelikož nejsou dět vševěd, tak bych vám chtěl zacitovat z jedné velice chytré knížky. Luštěniny patří mezi super potraviny. Dodávají bílkoviny, minerály, vitamíny a mnoho vláknin. Posilují střeva, chrání srdce a cévy
a podle čínské medicíny jsou lékem pro ledviny. To my na Ostravsku, havíři i chlapi od sléváren, všetci vědí, že když je potřeba té gořálky, tak se musí ty luštěniny přece jíst. Takže tu hrstkovou polévku doporučuji každému. Opravdu je to potravina, které se u nás daří, je to potravina od nás a patří do našich těl. A k tomu druhému receptu bych vám chtěl říct, že s tím neprohloupíte, uvidíte, jak ten pokrm je krásný, je levný, dozdobíme ho výbornou vychytávkou, která je taky zdravá a je z toho fantastické menu. Opravdu fantastické a rychlé. Nic vás nezatíží, nemusíte běhat po obchodech, všecko je doma. Takže pojďme, jak šmakuje Moravskoslezsko. Na farmářských trhách jsme si nakoupili smetanový sýr. Podívejte se, jak je pěkný. A to tam, Tome, šupnu všecko, co myslíš? Přidám trochu mléka. Je tak kvalitní, mohl bych tam dát smetanu, ale je tak kvalitní, že nemá cenu tam přidávat té smetany. A určitě ti tam dám trochu cukru, ale s tím cukrem málo. Potom čerstvou meduňku a tu meduňku trošku promnu v těch prstech, aby mi tam uvolnila to nádherné aroma. Neopakovatelné. A potom, jak budeme servírovat ten nákyp, tak z toho vždycky uděláme takové nočky a dáme to kolem toho nákypu a je to pohlazení po duši, po ústech, po jazyku i po těle. A všecko zase, co tam dáváme, je zdravé. Takže pojďme na to. Luštěninová polévka s kroupama. Nesmírně zdravé jídlo, chutné jídlo a každý ho zpravidla má doma. A tomu vyservíruju tuto sladkou radost. Nedělal bych s tím žádnou vědu, naberu to na nabíračku, šup to tam. Takže tady si udělám jednu a tady si udělám druhou. Ještě tě poprosím o trošku cukru, můžeme podhodit, anebo nemusíme. A dívejte. ...50 gramů hrachu, 50 gramů fazoli, 50 gramů čočky, 50 gramů krup, 50 gramů kořenové zeleniny, 30 gramů sádla, 30 gramů hladké mouky, 1 litr vody, sůl, cibule, majoránka, mletý pepř. Postup. Večer dáme namočit všechny luštěniny a druhý den je uvaříme v téže vodě s kroupami do změknutí. Před dovařením polévky přidáme strouhanou kořenovou zeleninu a cibuli. Polévku zahustíme jížkou ze sádla a hladké mouky. Okořeníme majoránkou, nejlépe čerstvou, osolíme a opepříme podle chuti. A pokračujeme krupicovým nákypem. Ingredience. 1 litr mléka, 1 litr hrubé krupice, 1 špetka soli, 1 špetka cukru, máslo, jablka, skořice, vanilkový cukr. Postup. Uvaříme hustou krupičnou kaši z 1 litru mléka, 1 hrnku hrubé krupice, špetky soli a cukru dle chuti. Vymažeme nákypovou misku máslem, dáme polovinu kaše, přidáme větší vrstvu strouhaných jablek, posypeme skořicí a cukrem, přidáme druhou polovinu kaše a znovu jablka posypaná vanilkovým cukrem a skořicí. Navrch poklademe plátky másla a pečeme pomalu ve vyhřáté troubě, doporučuji do zlatova. Podáváme teplé, výborné však i studené. Je to mňamka a to je celé. Vážení gurmeti, gurmáni, hoteliéři, restauratéři, kolegové, kuchaři a šéfkuchaři, chtěl bych vám říct toliko k dnešnímu dílu, že kdo zdravě vaří a zdravě jí, je sám sobě lékařem a jiným také. Pamatujte. Příště si uvaříme střítejské zelí, kde bude fajný bůček light a tajemná vychytávka. A ta vychytávka, to je špica. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko.
Suši šneky ani psi my nejíme, z tého, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navaříš i ty fajné speciality.